A já si myslím, že tě zahájím v sedě, můžu? Samozřejmě. Takže Karla Bláhu jste poznali. Víte, že je to dlouholetý člen Karlína, úžasný operní zpěvák. Come prima, caveroi. Della vita sono tanto spenta poi. Un giorno, una guardia a cadenzarti. Non lo vuoi perché tutti parlano voi. Come prima, più di prima, caveroi. Della vita ascoltate. Uno bravo, un giorno, anche tu mi piange soli. Come prima, più di prima, caveroi. Come prima, cosa sai? Avuto, ascoltate, se ne vai. Tutto bianca, che da viaggi ascoltati. Per ne mondo, tutti i giorni come prima, più di prima, cosa sai? Un altro mondo, tutto voce, cosa sai? Una voce, anche gli occhi, un cercato giorno fa, come prima, più di prima, caveroi, come prima, caveroi. Téma je, když si člověk není jistý, že to je jedno, je to ve všem, že jo, ve sportu, ve všem. Ale já si pamatuju, když ke mně přišel pan Vlák taky a potom, když už jsem byl jako člen hudebního divadla v Karlíně, tak ke mně přišel a zase proběhl Bláha Dusem. Žádný Lakatoš nebyl, už mi říkal Báho, nebo taky je to. Báha Dusem. A tak já jsem šel a opal, jedeme do Ruska. Já pan byl a... No, oni jedou taky. A budou tam zpívat v Moskvě ve Světovém paláci s Gruzínkou duet. Já tam, s kým, prosím? To je gruzínská zpěvačka Jovana Čochely, vynikající zpěvačka, co budete zpívat. Víte, duet. Já tam, ale já gruzínsky. Já jim to nechám napsat foneticky a oni se to naučí. No tak, tak se stalo. Přijeme do té Moskvy, tam se zde je palác. Jovana Čochely, Karel Bláha, a ruský a to, tak já to tam lepil, to. Ale uměl jsem ten text, opravdu jsem ho, nevím, někdo, já se ho učil v noci, ale ne, to byla taková divná řeč. Rychlá písnička. Jovana Čochely, odpolední generálka, všechno po zátku. A teď přišla ta tréma. Nejvíc jsem zpíval před tisíci lidma, který vlastně byli v hudební divadlo v Karlíně, to mělo tisíc lidí. A tady bylo 7 000 lidí. A když asi byl, já byl také vzadu a koukal jsem, jak ty lidi přicházejí, tak jsem dostal trému, hroznou trému. To mi bříko začalo to. No a, a večer, Jovana Čochely, Karel Bláha, jako, čekl slovo a to. A Vlach začal taková rychlá písnička, on dělal furt u toho takhle, že jo. To. No a já předehra. Kdybyste mi dali, já nevím, co na světě, tak nic. Ona na mě koukala, on ukázal kapele ještě jednou. Tak já jsem to, a jak jsem si vzpomněl na toho Vlastu Buriana tedy, tak já jsem si vymýšlel, držel jsem tu melodii a začal jsem, čekne, a ona ty oči černý, krásný, na mě vyvalila. Rusové nic nebo to, zapáceli. Konec, přijdeme dozadu
A ona ke mně přišla také a Vlach tam taky přišel a on říkal, Karel, na jakom jazyky ty pěl? A Vlach říkal, český. Já jim to povím, to byl žižkovský dialekt. Já vám zaspívám písničku, kterou napsal, on je to taky původně jako italská věc, ale byla vlastně mezinárodně uznávána i česky. Písnička Máma. A ta má od Otakara Žebráka nádherný text, kde mi to celý připomíná jako mládí. Jo? A že Mámo, jsem jak ten kluk, co před domem si píská. Mámo, i velkým klukům najednou se stýská. Odnek to nám se zdálo, o těch dlaních, co tak hrálo, o vůni muškátů za oknem, mám mě po dětství mém. Mámo, chtěl bych si školní brašnu na záda vzít, jít známou ulicí a slyšet zase pendlovky být. Mámo, mámo, mámo. Tak jsem si vzpomněl, když jsem byl s panem Karlem Štědrým na zájezdě po Kanadě, druhém zájezdě pro českou menšinu a tak dále, tak jsem si vzpomněl na kanadského zpěváka Polanka Indián a měl krásný písničky. Dej mi svou ruku prázdnou, proč jí samotou krýstí. Vždyť i čpán trpí žíznu, když je zaklepnu do hodná. Jestli tvá slova dávno ruku prozadím umím, máš líp můj syn nejmý, když je zas ten dlouho vtát. Neříkej, že nejraději mě přátelství dáš. Dobrý se stůl, jsi modlý, já jsem tvá stůl, jsi slunce a já jsem tvá pláč. Dej mi svou ruku prázdnou, proč jí samotou krýtní? Vždyť jí pán trpí žízní, když je za sklem dlouho znám. Dej mi svou ruku prázdnou, proč jí samotou krýtní? Vždyť pán trpí žít, když je za sklem dlouho sám. Já věřím odsud. To je dobře. Já věřím odsud, protože jednak teda jako vůbec věřím, jsem věřící, ale řekl bych, že člověk si musí být vědom toho, co dělá a chce to určitou pokoru. A to je důležitý strašně. Když nestará matka zpívat, zpívat učívala,
že často, často se zbývala. A teď také pláčem snědelíce moučí, kdy cigánské děti hrát a zpívat, hrát a zpívat učí. Antonín Dvořák. Já třeba jsem měl strašný štěstí, že jsem si mohl zaspívat West Side Story na prvním uvedení v Československu, v Karlínském divadle West Side Story roli Tonyho. To je neobyčejně jako krásná role. Tam štěstí a nás, dej mi svou dlaň nechnou zde, zkrájet se tam ven. Dálka, tam nás, tam štěstí láká nás, dej mi svou dlaň nechnou Kráje se k nám kouzelně, tam ven, tam ven. Vím, kolik lásek i pání, znám, kudy lásky ztrání, tam ven. Dej mi svou dlaň, nech mnou se vést, zhrájet se s nákladou nevědě, tak ne,
co máš rád, co tě těší v životě, nejen ty tenisový závody. Zvířata mám rád. Zvířata máš rád. Ty, to je krásný. Moje partnerka, to tam měla hodně bejsků. A mám rád prostě zvířata, hodně rád zvířata. Mám rád život. Přírodu mám rád. A život. A život, pokud to jde. Granáda, nezapomní. Mi tam tváře první modela je spadný. Mi tam tvář a ta žíja. Mi tam tvář. Ale, glas. Když měsíc se prochází nocí granátou, ty krása jak dívka, když houpá se tvojí granátou. Noc stopí se v kříži a ty tady slyším, do pláčeň se zvlášť. Tvoj úsměv a věčné pevnády mě láká zvlády, ty říct, co má, mám tě rád. Ty krásná a navždycky zůstaň divá granádo. Jsi krásná jak dívka, když houká se pocí granádo. Kdo jednou tě spadnil, nepočná se víno, dobře to, když nitro se zkrádá. Granáda tak zpívá si často teplat, ty musí sednat, ty musí mít rád. Stop.
A je pravda, že jestliže jsme dostali radu, pijeme pivo a budeme krásně zpívat. Zkusíme to. No, no, tak, jestli to je potom ale, pivo. Ono to pomáhá, jo. Jo, jako, když musím být mezi lidma, když jo, zaspívat, aby tam byli lidi a... A děkuju vám za to, že jste byli takový, jako řekl bych to hezký, trpělivý a poslouchali jste. Děkuju vám, děkuju.